Halo? Děláme reklamu na Oreo. Už to potřebuje, my jsme fakt rádo. Tady sedíš, ne? Ne, hele, jak to slyšíš? Ale Mílo, ty jsi prokouk. Berlín, dešť. Účes drží perfektně a je příjemný na dotek. Sydney, slunce. Účes drží perfektně a je příjemný na dotek. Hudba, která tě nakopne a hudba, která tě uklidní. Žádná. Žádná, chci být jinej, vole, nebudu říkat to, ne. A tak řekni. Backstreet Boys. Jenomže kde se vzal, tu se vzal. Najednou se zhmotnil někde v časoprostoru levé tyče. Bauer. To moc nevím, protože ještě jsme se na Teplice nějak nepřipravovali. Pojď, ale pojď znova. A to neříkej, že jste se ještě nepřipravovali, jako co pojď. Co je? Proč kameru ještě teďka? Ty vole, vypadá, že už nemůžu, ty. Nevím, tyhle, ty jsou taký otázky, ty vole, bejku, ty vole, těho jsem, když jsem dítě, ještě jsem neměl rozum, teď nemám rozum ještě, ty. Čeho jsi se nejvíc bál jako dítě? Ty vole, já nevím, ty vole, jako čeho jsem se mohl bát, ty vole, jako kámo. To není jako správná odpověď, něco, co jsi měl si strát. To, tak to je, kámo, tak to jsou fakt těžký otázky. Vole, masé, že ty neměli kopat do balu. Jak moc důležité to vítězství bylo vzhledem k příštímu týdnu, kdy hrajeme z Plzní a bude to souboj, úplně točilo to, úplný... Tady budu na týden s tebou, ty vole. Kámo, to je strašný, ty vole. Já nemám čas koukat teď na televizi, na filmy, ty vole. Tak Sukulka, pane, spokojené za soustředění. Spokojenost. Spokojenost je veliká. Jaký to je být součástí takového muzea, ať už nějakými artefakty, nebo třeba tady svými krásnými góly na obrazovce? Cože? A to mě neposlouchal. Tak znovu. No tak to je průser. Já to... Že jsem něco říkal. Ty králo, tak... Tam byl za debila, ty jsi za mega debilou. Tak Milane nalosoval dneska skupinu Bordeaux, Zenit a ten třetí tým jako Dáň. To skurvila, jsem předělával. 7, 6, 5, 4. Ještě jednou zopakujeme pro úspěch.
7, 6, 5, 4. Championes, champions. Bro, jak se to poslouchá, že jsi nejlepší stoper Evropské ligy? Ježišme, nech to, ty jsi štipný. To jsou rozhovory, ale tohle jsou, to jsou, co to, proč to takhle říkáš, jako zbavím se o Boleslavě a ne takovýhle blbosti. Pojďme nádech, nádech a výdech. Prezident republiky uděluje medaili za zásluhy o stát v oblasti sportu. To je otázka, jak vidíte nedělní derby. Já ho vidím jednoznačně. To za mě dobrý bod. To nedávej. Dvě varianty uděláme prostě. Jo? Jo. Tak uděláme jednu, ne? Ne, obě. Či, jo. Normálně to prostě přečtu. A si zkus říct nábor do naší mládeže. To kdy do prdeli, to není až napsaný. No, to vůbec nemůžu říkat. Vole, ti ubrali. Opět čísel víc, vole. Vole, opět čísel. Protože máš podpadky, ty vole. Podívej, vole. A ne, tady je, kámo, tady je hobby, to ne, reper, vole. Ty, hajzle, ale stok tady ani není ten... Ty vole, si, kámo. Vidíte se večer, vypadá stejně lehé. Já jsem takovej, ty vole, Johan Krajp, ty vole, ale jenom vole. Klasické příběhy Pepka Námořníka. To mi nejde tohle. Lesy mají řasy z mlhavého týmu a my zítra asi budeme mít rýmu. Nikdy by nenapadlo, že dám ještě desítku. No a v takovémhle čase. Nádhera. Chlapci, kluci, mládenci moji, jak to, že nejste převlečeni? Dneska jsem chtěl začít s balonkem, no to jste se připravili. Tak, šup, šup, převlíka do šatny. Máte to za 500, ty si to v klidu. Dokuř, ty to máš za 1000. Vypadni. Tak dobrý. No, máme to. Máme to.